Strana 32, cvičení 2C. Aha, a vidím tady další obrazec, u který máme narýsovat a máme vypočítat obvod a obsah té vyšerafované části. Takže, už jsme to dělali dvakrát, v úloze A a B, tam jsem vám pováhal víc, tak teďka vám jenom trochu napovím. Začnu s výpočtem obvodu. Tak, Pojedeme, sečteme všechny strany. Vy si budete muset dopočítat tuhle stranu, ale to nebude nic tak těžkého. Tuhle tu stranu. No, tady dám námět. Prohlédněte si délku téhle strany, podívejte se, jaká je délka tady té protilehlé části a kolik vám teda zbývá sem. A ještě tady budete muset dopočítávat, takže ta zase. Tady se podívejte. Tady ta část, a kolik vám zbývá na tuhle tu část? Tady a tady je to bez problému, takže obvod. Rozumíme? Bezva. Obsah. Obsah celého toho mnohoúhelníku, ta plocha. Na to úplně vzoreček neváme. Ale známe obdelník a čtverec, takže my můžeme tady si pomoct tímhle rozdělením. A nebo ještě někde jinde, možná, že na to že někdo přijdete. A máme tady ten obsah. No a tuhle stranu znáte, tuhle tu stranu taky. Bude to čtverec nebo obdelník? Aha, to by mohl být čtverec. No a když se podíváme tady na ten obsah, tak tuhle stranu znáte a tuhle jste tady dopočítali při tom obvodu takže tenhle ten obdelník taky dokážete. Sečtete a bude to, bude to v pohodě. No. A jak byste tohle mohli narýsovat? Možná, že bychom mohli začít tentokrát. Buď touhle stranou, nebo touhle stranou. Jak chcete. Já to netradičně zkusím touhle. 6 cm dlouhá. Tady narýsujete kolmici. Tady narysujete kolmici 3 cm, 6 cm a teďka buď rovnoběžka, která je vzdálená 3 cm, anebo kolmice a naměříte tady 3 cm a teďka tady buď rovnoběžka tady s tím, anebo kolmice naměříte. No, Teď to řeknu 3 cm, propojíte a bude to. Takže já si myslím, že obvod dokážete vypočítat, obsah taky. No a s tou konstrukcí, s tím rýsováním tohohle obrazce si dokážete poradit.